Zdravím kapucňáky a kapucňáčky a vítám vás u dalšího videa. Tohle video je vlastně opět pozvánka na Gaming Score. Možná víte, že původně to jsem plánoval velký miniherní projekt, ale bohužel o něj nebyl žádný zájem a financovat to z vlastních peněz bylo docela náročné, tudíž jsem se rozhodl po pár měsících, že by bylo dobré ukončit snahu o ten projekt a věnovat se původnímu Gaming Scoru jak kdysi, což znamená, že server se bude pomenovat Ultimate a Extreme serveru, který jsem provozal původně, což znamená, že veškeré VIP, co jste měli původně zakoupeno, můžete obdržet zpět ve stejné cenové relaci. Samozřejmě musíte si o něj požádat buď třeba pod komentář, nebo napište na info@gaming-score.cz. Ať vám je vlastně to VIP navráceno na váš nick. Takže aby to vlastně bylo korektní, tak to uděláme tak, že se musím s tím hráčem sejít. A pokud možno měl by mít možnost dokázat, že skutečně si to VIP zakoupil, aby jsme to mohli ověřit a nenastalo tady to, že by někdo sebral účet někomu druhému. To jenom tak na ten úvod. Jinak co na serveru bude, ještě se na něm pracuje, ale budou tam nějaké minihry, bude tam klasický survival, respektive extreme. Ono bude to něco mezi. Protože je to zase určeno podle toho, jaké kdo má výhody, že jo, VIP. Třeba největší mají game mode, což základní nemají. Samozřejmě tam budou doly, takže si budete moct všechno natěžit. Všechno se vám připravuje, takže já budu rád, pokud tam začnete opět chodit a začne se tam zase tvořit ta původní komunita, která tam kdysi hrála. Je to dávno, já se do té doby pokusím vyřešit ten problém s tou grafikou, protože také bych chtěl pro vás, pro některé, kteří dělají na vlastním serveru a takhle, pokračovat s původními videonávody na pluginy a na server, takže mám takový nápad, kterým vás vlastně provedu, no se o to aspoň pokusím a uvidíte, co vlastně musíte všechno udělat, aby ten server vypadal dobře, aby to bylo dobře nastavený, možná si vytvoříme i nějaký vlastní pluginy, to je jenom na vás, ale co bych nakonec asi rád řekl je, že už nebudu natáčet žádné divoké kmeny, už asi nikdy. Nestíhám to a většinou mám nějaký problém, díky kterému nemůžu ty divoké kmeny, nemůžu je prostě navštívit tam a díky tomu se dostanu do velkých problémů, což mě strašně mrzí, ale život jde dál a nemůžu se upírat na divoké kmeny, co se týče ne, youtuberské kariéry, nevím, jestli by se takhle dalo říci, ale jsem youtuber nějakou tu dobu, takže vlastně není to něco, co by lidi zajímalo, není to něco, co by zajímalo mě a víceméně já chci pomáhat lidem a chci ty lidi bavit a nějakým způsobem mě k něčemu motivovat. Protože když se podíváte kolem, tak hodně lidí, nevím, je to špatný prostě a chci, aby se lidi chovali líp díky tomu, lépe. To je asi ode mě všechno, takže já doufám, že se vám video líbilo. Budu rád, když tam přijdete na ten Gaming Score, IP adresa samozřejmě dole, možná i v nadpisu videa. A samozřejmě pokud se vám líbí nápad videí z pluginu, popřípadně máte nějaký jiný nápad, tak samozřejmě jsem tomu otevřen. Když se dívám, tak to pozadí, co tady mám nastaveno, je docela otřesný, ale co se dá dělat. Takže uvidíme se u nějakého jiného videa a zatím čau es.